Pleťová žehlička Galvanexpa a Black Friday je top spojení letošního podzimu, protože na tohleto zařízení bude časově omezená sleva 40%, to je skoro za polovinu. A proč tohle zařízení používám já? Já ho mám roky, už 7 let. Mami, ty se díváš, viď? Pamatuješ si, když jsi mi řekla, že tohleto prostě potřebuju. Tý žehličce už bude 7. A furt frčí, pořád funguje. Takže je to něco, co mám doma dlouho, na co se můžu spolehnout. Používám ji minimálně jednou týdně, někdy 2krát. Podle toho, jak já na to mám čas a jak se chci sobě věnovat. K tomu jsou ošetřující gely v krabičce, jsou zabalené takové jednotlivé ampule. Zhruba vydrží při používání, při ošetřování 2krát do týdne, tak mi vydrží zhruba měsíc. Když mám větší prodlevu, tak vydrží třeba 2 měsíce. Je to podobně jako čtvrtka másla, podle toho, jak mažete a jak baštíte, tak vám vydrží. Potom je velice oblíbený a mám ho strašně ráda. Je to skutečně must have, protože poměr, kvalita, cena, výkon toho kolagenového peptidu, je to forma takového gelového krému, který se používá na zažehlování vrásek od smíchu nebo těch hlubokých nosoretních, případně na čele. To je bomba. Tohle je špička a tohle skutečně doporučuji. Pokud třeba s nějakou péčí začínáte a nemáte žádnou zkušenost a ani třeba žehličku nechcete z nějakých důvodů, tak vyzkoušejte tohleto, protože to vám pomůže krásně i tu pleť omladit. Můžete to používat jako podklad pro noční krém, pro noční péči, pro vyhlazení. Na obličej, na celý obličej, na krk i na dekolt. Tohle je za mě rozhodně favorit letošního Black Friday. Co se týká pleťové žehličky, tak spolu s ní samozřejmě jsou i jiné nástavce právě třeba na zažehlování toho kolagenového peptidu. Ten nástavec má takovouhle pecičku a to ošetření trvá v součtu 5 minut, ta jedna péče. Takže když se mě třeba zeptáte, a Radu, jak dlouho to trvá, ta péče, abych si tu žehličku použila? Milé dámy, když použijete základní program pro hloubkové vyčištění a omlazení, 1 a 2, tak jste zhruba za 10 minut hotové. Když si k tomu ještě dopřejete pro sebe péči tady tím kolagenovým peptidem a tím pecičkovým nástavcem, tam si připočítám 5 minut. A jsem hotová, to je všechno. Takže je to krásné ošetření, rychle, hlavně to máte v pohodlí domova, uděláte si tu péči, kdy se vám zachce, naplánujete si čas pro sebe, vyčistíte, kouknete do zrcadla a než vám manžel uvaří kávu nebo připraví skleničku něčeho dobrého, tak máte hotovo. Tady níže v popisku videa uvedu telefonní číslo a e-mailovou adresu. Pokud byste si chtěli to zařízení vyzkoušet a chtěli byste se na cokoliv zeptat, nebo jak objednat a kdy ta akce platí, neváhejte, obraťte se na mě, stejně tak spolu komunikujeme i dříve a jinými způsoby. Já jsem tady pro vás, jmenuji se Radka Krobotová, jsem vaše průvodkyně produkty Nuskin, já je roky používám, veď mami, ty to moc dobře víš, ty to sleduješ, takže díky za tohleto popostrčení před těmi lety. A obraťte se, neváhejte, nebo pošlete kamarádce, která by o tohleto zařízení třeba měla zájem a doteďka si ho nedopřála z různých důvodů. Mějte se krásně a doufám, že se brzo uvidíme.